hudební duo Svačiny a soubor ptačích okarín. To takový návod, jak tvory v nás objevit. Máte všichni své brožurky? Neleží kolem vás? Či nejsou dokonce přivázané na vaší židli? Posvíťte si na ně svými mobilními telefony. Na straně 3 si nalistujte základní pravidla pro určení tvorů v nás. Obkreslete si svůj stín. Na nic nemyslete. Uvolněte se. Nechte tvora promluvit. Zkuste skákat. Zkuste létat. Zrychleně plavat, neslyšně se plazit. Běžet jako divoká šelma. V naprostém vyčerpání se zatočte. Bodněte prst do stínu. Opakujte. Takový bystrý tvor nevídaných rozměrů. I se rád koupe. Podívejte, to jsou jeho stopy. Vydává všelijaké zvuky. A taky hodně čichá. Přidej se ke zpěvu. Brožurky na straně 13. Mám 4 špičaté nohy, bystré oči, barevné skvrny, několik rohů. Nalistujte si ve svých brožurkách stranu 5 a 6. Základní tvary tvorů. Kulovitý, rohový, hranatý, tenký ležatý, tenký dlouhý, ale svítná filiška. Svítím pro druhé. Mám různé svítné podoby. Světelní tvorové, najděte v sobě svoje světlo. Nechte se prosvítit. Svit, svit, jasný svit, Radostný svit, zpěv. svit, brzký Brožurky svit, na svit, straně svit, 13. tichý klid, svit, svit. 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 Svítá filiška, svítí, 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 Svit. svítá filiška, svítí, naslíští, svítí, svítí, svít, svít, svít. V brožurkách uprostřed speciál 5T. 5 základních pouček o tvorech v nás. Teď zavřete brožurky i oči a říkejte si s námi. Tvoři na tváři. Tvoři se tváří. Říkejte si s námi. Tvůrčí tvoři, tvoji tvoři. Tvoři na tváři, tvoří se tváří, s námi. tvoři, tvůrčí tvoři, tvoji tvoři. Otevřete oči. Veselá písnička na straně 14. Dlouhý doručník, tak pro kamarádství. Dlouhý doručník, tak pro výletnictví. Chocholkovitý pták, chocholkovitý pták, chocholkovitý pták, chocholkovitý pták. Chocholkovitý pták, chocholkovitý pták, chocholkovitý pták, chocholkovitý pták. Dlouhý ručník. V brožurkách na straně 11 a 12 základní řazení tvorů na výlet. Jedou na výlet. Zápasy na tento výlet, spíšky a rozličné píry. Taky párek růžových albatrosů. Zpívejte s námi. Několik houžví a kladí, nakonec malý blízký plášť.
Různé měkké filišky svítí ti na cestu. Výživné svačiny v úbrousku. Hrst bílých prušík a fyží, rozmilý hedvábný pířivý náporek. Láčné sváčiké dlubny, angrešty zvonivé tykve, chutné tresky kostnatý šípů. Fíkové pyré a zelí, voňavé zelené čerstvé listoví. Červený koláč s maranží, výborný laločí úsměv, mléčný gaspit trochu kořeně.